Hey Knights fans, Danny Cristo here from Minneapolis, Minnesota. Mistr světa do 20 let s americkou reprezentací, držitel bronzu ze seniorského světového šampionátu a útočník draftovaný ve druhém kole Montrealem. I přes tyto skvělé reference se do slavné NHL nikdy nepodíval, i když za New York Rangers odehrál několik přípravných zápasů. Can't wait to come over in a couple weeks, get things going. Let's have a great season. Po pěti sezónách v AHL se vydal do Evropy. Přes Rigu a KHL se přesunul do Švédska, Švýcarska a Německa, kde strávil většinu loňské sezony, a to v Augsburgu. Část uplynulého ročníku působil i v čínském Kunlunu v kontinentální hokejové lize. Let's go Knights.